Čau tady Slaj a vítejte zpátky u kariéry za Spartu Praha. Dneska nás na začátek čekají Wolves, pak nás čeká Chelsea a pak už tu bude přestupový období, který ale i tak bude dost náročný, protože je tu Liverpool a Leicester. Na úvod, jak víte, tak s Liverpoolem jsme remízovali a Leicester jsme dokonce porazili. Upřímně prosinec byl dost Povedený měsíc. Jako nemít ani jednu prohru a mít zatím jeden inkasovaný gól je dost povedený. Každopádně ještě jsou tu dva zápasy, co nám to můžou skazit, tak se pojďme vrhnout do toho prvního. Je tu už skoro 30. minuta, zatím je to upřímně dost nezáživný utkání. V podstatě nic se tu zatím nestalo. Nikdo neměl žádnou větší tutovku. Roger se už skoro dostával do vápna. Akorát ho tam zastavil obránce poslední, takže. Z toho nic nebylo ve výsledku, ale zatím prostě je podle mě jako je dost nezáživný utkání. Nikdo nemá nějaký extra šance, no a takhle to dopadá ve výsledku dost mých kombinací. No pozor, je to 1-0. Absolutně nepohlídaný tady odlišky. Tohle je obrovská chyba defenzivní. Tady tohle z toho hráče tam vůbec neměl nechat samotného. No a pro nás se tenhle zápas zatím nevyvíjí vůbec dobře. Už o poločase asi budu nějak střídat, protože do ofenzívy jsme zatím dost neviditelný, to se musí extrémně změnit v druhém poločase, protože samozřejmě chci myslet na vstřelení branky, takže musím být uh, vepředu vidět, mít nějaký šance, ale zatím to prostě nejde. Morgan Rogers a je to! 1-1, výborně, teďka dostal dobrý pas, ale udělal to i skvěle individuálně, abych mu zase nebral zásluhy. Moc pěkně si to tady hodil. Tady ještě Sanchez ho fauloval, i když to tak posouzený nebylo. Každopádně Rodgers bez problémů zakončil a je to jeho to prv, první gol v Premier League. Já vím, že ho upřímně tolik nevyužívám, ale přece jenom tohle je už 20. zápas a on má jenom jeden gol. Nemá odehraných 20 zápasů, to určitě ne, abych mu zase nekřivdil, jo, ale prostě jeden gol mít v takovéhle fázi sezóny je upřímně jako dost málo. No a pozor na úplně základní šanci, tady to nebylo ani nic extra nebezpečného. A naše obrana tady teda dost pohořila. Výborný zákrok od Krejčího, strašně špatná točka, no a tady se prostě nechytil na Dolberka a ten nám dal zbytečný gól, já tady musím udělat ještě poslední střídání. Ale koho tam poslat upřímně si nejsem úplně jistý, může hrát hložek na SOZ, -ku? může, ok, zkusíme hložka na SOZ, -ku protože už upřímně nevím, co s tímhle s tím mám dělat. Nebo, OK, je tady ještě jedna varianta, já svičnu formaci na 4-4-2, což by mohlo fungovat. Jo, takhle. 4-4-2. A takhle by to podle mě mohlo reálně fungovat. Hložek Rogers na hrotu. Tak jo, pojďme si minimálně pro vyrovnávací gol. No a je tu poslední minuta zápasu, já už jsem tu strašně špatně zapresoval. Je tu konec, Zbytečná prohra. Absolutně zbytečná podle mě. Hmm. Totál, totální zbytečnost tady prohrát. No, nemám slov prostě. Teď je tu ale již zmiňovaný velmi důležitý zápas proti Chelsea, takže si pojďme dát tiskovku. Máte dost široký kádr, aby se udrželi nasazené tempo? Myslím si, že máme. Upřímně si myslím, že jo. Co očekáváte od tohohle z toho zápasu? Dám, že pokusíme se znovu vyhrát. Uh, nějaké změny v sestavě. Uh, MJ nebyl postaven za jediný den, to je dost zajímavá odpověď. Každopádně první tým je ready. Pojďme si pro tři body, protože tady to bude dost důležitý. Chelsea je za ná... no jenom o je za náma prostě. My tu musíme vyhrát, jestli chceme bojovat o tu první desítku. Tak jo, máme tu volný přímej kop. A tohle to úplně na střelu asi nevidím, ale na rozehrávku na krátko, asi proč ne? Tady na Gilmera. A ten je tam hned napadaný kanté, ježiš. Tohle to jsou dva typologicky strašně podobní hráči ve FIFA. Fakt mi tak připadají, Gilmera upřímně nemám tolik nasledovaného v realitě. Ale ve FIFA mi Gilmer strašně připomíná Kanteho, samozřejmě ne až na takový úrovni. tak je dobrý samozřejmě, ale ne až tak jako Kante, ale prostě typologicky se mi zdají extrémně podobný. On je strašně běhavý, malej, fyzicky se mi zdá skoro nevyčerpatelný, prostě úplně hráč Kanteho, ale, nebo jako Kanteho typ, ale jako fakt extrémně, tak uvidíme, jestli se z něj v budoucnosti stane třeba druhý Kante, protože by to bylo bez zesporu super mít takovýho hráče v základní sestavě. Karabec teďka ve skvělý pozici, ale neproměnil. To je škoda, protože to teda hlavně nemělo jít na karabce, to mělo jít na Krejčího, který si tam dost solidně podle mě zbíhal z druhé vlny. Teďka ale Krejčí skvěle zabojoval a vybojoval nakonec výborně. Hložek, hlavně kvalitní otočku, dá to tady Gilmorovi, zpátky si to vezme. Adam Hložek tady neuspěl a tady jsem ani neodebral balon, tak to je velká škoda. Kdybych tam aspoň sebral ten balon, tak by z toho, ta akce ještě pokračovala, aspoň ale takhle. Ne. Rodák co tohle to bylo reálně. Takováhle střela a on ji pustí, no podívejte se na to. Jak tohle může být gol. Kovačič tady může jako děkovat, bohuže. Nevím, co tady rodák dělal, ale pozor, rozhodně nedával. Každopádně OK, jsme... Uh, jeden gol ve ztrátě. A to 15 minut před koncem. My jsme dostali gol prostě 15 minut před koncem. Reálně jsme ho nemohli dostat v prvním poločase. Dostali ho 15 minut před koncem, ale Karabec v podstatě z Kikofu srovnává a jsme zpátky tam, kde jsme byli. Výborný Adam. Výborně. Teď mě ale Marek Rodák podržel. Tady se nedá říct nic jiného. Poslední minutka nastaveného času. Nedejte mi gol z rohu. Prosím vás, ne. Výborně, sáček. Dobrá hlavička. Tak jo, teďka jim musíme rychle vzít balon protože tady ještě můžou být nebezpečný. Dobrý, špatná přihrávka, no a teďka pozor. Hlavně zablokovat přihrávku na přední tyč. Zablokovat! Výborně, pryč s tím! Ježíš Maria. Drama, ale remíza z toho nakonec je ale hodně těžce vydřená v tomhle zápase. Tak jo, ale teď už jsme v přestupovém období. Máme tu nějaký zprávy, Sanderson odešel na ostování, Valdez opustil klub konečně. A Stacy. Stacey... Chce hrát, to určitě bude, protože nemůžou hrát ty hráči, co hráli proti Chelsea. Takže tam dám prakticky B a rychle tenhle zápas odsimulujeme. Nemám v plánu, co to je, uh, FA Cup, OK, OK, tak na tom mi trošku záleží už. To nechci úplně hodit za hlavu. Ale myslím si, že Liška a Plechatý si tu v klidu odvedou svou práci. Stejně tak jako Stacy, Sorensen, Alard, Nahrotu, Juliš dlouho nedostal šanci napravo Minčev, tady Avša a tady Sáček, Souček a v brance už jsem dlouho ne, nevyužil Higit. Tady nesmíme vypadnout, prosím, ne, Karabou eh, FA Cup, na to mi docela záleží. Hoho! Stevenič, co to je za tým? My jsme s ním prohráli. Ježíš Maria. Ale jelikož tu je teda přestupový období, tak Jdeme udělat nějaký menší změny, jdeme hlavně hráče nějaký poslat na hostování, protože jsem je víc poznal teďka zase, takže se nějakých z nich můžu zbavit. Pojďme si říct, který chci poslat pryč. Je to vlastně myslím jenom jeden hráč, jestli se nepletu. Tím je Lukáš Juliš, rád bych ho poslal na hostování, tak uvidíme, jestli přijde nějaká nabídka, protože on potřebuje hrát. Tak uvidíme, jestli se třeba rozehraje. Přece jenom už je taky 28, tak uvidíme, jak to s ním dopadne. Ale já se jdu kouknout, kolik mám uh, financí. 9,64 milionů. A jak to mám rozložený, protože já potřebuji na toho... Jo, já to nemám ani 90, jo. Výborně, takže takhle. Mám 10,4 milionů skoro. A pojďme se kouknout na toho Moribu. Já bych ho fakt chtěl. Myslím si, že to je skvělý záložník. Do budoucna skvělý bude i v realitě. Uh, 8, ok. Začneme na 9. Ne hodnotě a uvidíme, jak se k tomu Kuman postaví. Tak co trénuje pořád Kuman Barcelonu, to se tady asi nemění, předpokládám, je to tak. Kuman stále trenérem. Tak jo, začneme na devíti prostě. Nabídnu jeho hodnotu, uvidím, co mi na to řeknou. 9 milionů plus 2%. OK, přijímám 9 milionů, to je fair deal. Tak jo, a pojďme 11 Moribou. Já ho hned pošlu na hostování, aby se rozehrál, protože chci, aby měl nějakou zápasovou praxi, protože u měj v té asi nejdůležitější fázi sezóny úplně nedostane. Zkusím mu dát střídající, prosím, ať se neurazí. Dobrý, výborně. Střídej 5 let, samozřejmě, někdy těmu 19. Bych byl blázen, kdybych nechtěl pětiletý kontrakt bezvýstupní klauzule placi nenadiktuje. On má 54 tisíc reálně, ty kráso. Já mu budu muset dát 60 tisíc, aby se neurazil. A dát mu třeba 250 tisíc na bonusu. Možná ho přeplatím, ale nebo taky ne, nevím jak toto. To je férová nabídka, takže Moriba splněný, máme ho podepsanýho. Pojďme ho hnedka, paradoxně hnedka, ho hodíme na hostování. Vitík se úplně nerozehrává zatím, ale tak uvidíme, jak to bude na konci sezóny. Třeba ho taky prodáme. Uvidíme. Každopádně... Kde ho mám? Já už jsem ho asi přijel Moribu. Tady je Moriba. Jaký dostal číslo vlastně? Sedmička. Krásný číslo. Ale přidáme tě na seznam hostování, aby se šel rozehrát. A nás teď čeká Liverpool, mám pocit. Mám tu nabídku na Rodgersa, 5 milionů, ale výměna Denis Suarez, velice zajímavý hráč, ale tohle to se odmítá za takovouhle směšnou výměnu a cenu Rodgers teda rozhodně neodejde. A teď tu mám pro změnu nabídku na Sorensena, neuvažuji zatím o jeho prodání, sice už není v základní sestavě, ale o jeho prodeji prostě stále neuvažuji. Ale teď je tu nabídka no na ostování na Juliše krátkodobý, to je přesně to, co mi vyhovuje přesně do konce sezóny, ať si jde hostovat. Uvidíme, jestli se on třeba zvedne rating, i když s tím moc nepočítám. Na mě tu ale teď v Lize čeká Liverpool. Extrémně náročná zkouška, první tým je celý ready, tak si pojďme minimálně pro remízu, ale spíš doufám ve tři body. No a MBU mu teďka dostá dost prostoru, pošle to na hložka. Ne, proč jsem šel nohou? Ach jo, tak tohle je extrémní škoda, vemte si, že tady kdyby jsem šel hlavou, tak to tady nikdo před ním nemá. Pošle to na přední tyč tady víc. Hložek si tam nabíhá, ale hlavička toho výsledku nebyla vůbec dobrá. Už jsme skoro ve 40. minutě zápasu a jsme tu reálně zatím bez nějaký větší šance, což mě upřímně těší, že se zatím nemusím bránit žádnému extra liverpoolskému tlaku. zkusíme to poslat na zadní tyč. Já jsem to chtěl mířit spíš směrem na doluna, ale ten si pak ve výsledku zběhnul vlastně hodně na střed, takže tam by stejně nebyl. Ale poločas uhrát na remízu by podle mě bylo velice solidní. Liverpool držel určitě víc balon v prvním poločase, takže já jsem nebyl tolik nebezpečný, ale myslím si, že když už jsem se dostal dopředu, tak nějaká kombinace tam taky byla, akorát netrvala prostě tak dlouho jako případně ta liverpoolská. Ale Liverpool reálně taky neměl až tak silný první poločas, prostě neměli tam žádný extra silný kombinační pasáže nebo něco takového. No a Tyrhis Doulon tady může být v solidní pozici a dává na 1 70. minuta a Doulon nás posílá do vedení. Výborná přihrávka, upřímně i o Karabec to byl OK. Ten má prostě pasy úplně neuvěřitelný a Doulon tady naštěstí nezaváhal a dává svůj třetí gol v Premier League tuhle tu sezonu. Doulon tu opět se dostává dopředu, Hložek se ale nedostal k hlavičce. Hložek se mi zdá, že dneska dělá nějaký zbytečný jako taktický, tím myslím poziční chyby prostě, zbytečně tím odevzdává balon. Tak jo, ale poslední závěrečný minuty. Tak jo, já to tu musím uhrát hlavně takticky prostě aktuálně. Teďka mi nejde o to, že to bude vypadat strašně, že držím balon prostě. Jo, já ho držím, na sílu ho držím. Výborně. Dobře to tady udělal ještě Tomas, který vybojoval neže uh, než standardku, ale rozehrávku míče což je dobře jedině, že nám ještě dává balon. No ale Godfrey ho tady docela lacině odevzdal, naštěstí, nebo radši ne, nebudu říkat naštěstí zatím, že Liverpool dal jenom na střed a že nešel rychle do breaku, no protože pak se tu zjeví Mané za obranou, ale zjeví se tu Jehansko v obraně a můžeme jít ještě dopředu, výborně, Karabec, dobrý první dotyk, to je důležitý, Dolan to naštěstí udržel pak, Karabec to dá Součkovi skvěle a je tu konec, Neřekl bych, že zasloužená, nebo měla to být podle mě spíš remíza, nevím, jak to bude na střele, na takové věci. My jsme nepustili ani ke střele, let's go, my jsme schopni Liverpool prostě vymazat. Fakt jako vymazat. Neuvěřitelný, zase jsme v podstatě k ničemu nepustili, takže v tomhle z tom ohledu naprosto skvělý a pojďme tady dát zasloužený pozápasový rozhovor. Tak jo, a... Uh... Střelili jste rozhodující gol, co říkáte na zápas. Dám, že byli jsme lepším týmem, protože jsme i dobře bránili. Jaký byl zápas z vašeho pohledu? A uh, dám, že tým Liverpool nebyl připraven, protože jsem zdal, že nás možná trošku podcenili. Máte z výsledku radost? Ká, výhra je výhra obzvlášť proti Liverpoolu. Tak jo, výborně, máme tu nabídku na krátkodobý hostování pro Moribu, Hoffenheim, přijímáme, myslím si, že Bundesliga by pro něj byla ideální. Tak jo, máme tu, že Moriba odchází na hostování, Juliš odchází na hostování a nabídka na lišku v tomhle přestupovém období určitě na. Tak jo, teď už je tady ale utkání proti Lestru. Bude to těžký zápas, je to souboj opozici. Lestr je na tom stejně bodově jako my, ale má prostě lepší skóre, takže za asi bude muset v průběhu sezóny dost vylepšovat skóre, protože jsou tu evidentně týmy, které jsou na tom o dost líp, než my, což se ale dalo čekat. Spíš myslím jako týmy, co se pohybují na našich pozicích, tak jsou na tom líp než my a to je určitě špatně, protože potřebujeme mít víc gólů než týmy na našich pozicích, aby jsme je pak třeba na konci mohli předstihnout jenom díky skóre třeba, protože přece jenom je to dobrý mít lepší skóre než soupeř, který vás jenom kvůli skóre může připravit opříčku. To je prostě trošku blbý. Každopádně, myslím si, že máme na to, aby jsme tu něco uhráli, tak to ale musíme i předvést. Je tu rohový kop Evertonu, zatím to zase není nějak extra záživný tkání, tak uvidíme, co se z toho nakonec vyvrbí. Dobrý, tady jsme naštěstí vyhráli hlavičkový souboj uvnitř našeho pokutového území, logicky po rohovém kopu byl uvnitř našeho pokutového území, ale Limer, velice nebezpečný hráč, to může být výborně, ale teď dobrá rozehrávka hlavně. Důležitá karabec tady nepodržel, balon bohužel, měl to ale na druhou stranu dost těžký, byl tam hned oble v obležení třech soupeřů, mám pocit. Takže určitě ne jednoduchá pozice pro hráče. No ale teďka jsem tady nabít dost jednoduchou pozici. Naštěstí naprosto katastrofální střel. Adam Hložek se teď po skvělý kombinaci dostává ke střele. A naštěstí dává gól, Upřímně bál jsem se, že tam ten obránce stihne tu nohu strčit. Bál jsem se toho, že ji tam stihne dát. Ale Karabec to, si to tu skvěle tuknul s Ložkem, Hložek si to dobře posunul. Tady jsem se přesně bál, že to ten stoper vezme, naštěstí nevzal a Ložek se tak přepisuje devátou branku. Trošku jsem doufal, že už je to jubilejní desátý gol, ale bohužel je to stále jenom devět. Nebo nejenom, furt je to dost dobrý, ale myslím si, že deset by měl hezčejiš a určitě tam, tam bude deset časem, věřím. Ale přece jenom dát to proti Lestru by bylo fajn. No pozor, škoda. Strašně jednoduchý gol, teď tu měl Lester sérii asi deseti rohů. Tady se mi ale bohužel nepovedlo vzít balon, protože tam přišel špatný odraz bohužel, takže jsme zpátky na remíze, stejně jako v zápase proti Chelsea, tam jsme ale uh, dorovnávali my. Každopádně teď je dorovnáno bohužel v náš neprospěch, tak si pojďme vzít vedení zpátky, věřím, že na to máme. Výkon rozhodně špatný nepodáváme. Michal Sáček teď vytáhnul naší útočnou akci a je to 2 -1. 90 plus 3 prodloužení. Výborně, 2-1 to je to, co potřebujeme. Výborně. Řekl bych, že tady už je vítězství jasný, ale musíme si ještě dávat pozor v defenzíve. Výhra tam teda padla, porážíme Lester. Jaký otázky? Vítězný gol takhle na konci je docela štěstí. Možná trošku jo, protože na sáčka se tam nikdo nenavázal, ale... Ale podle mě to úplně štěstí nebylo. Znovu jste vyhráli. Uh... Nám že ne, tak jako my, ale hráli dobře, byli v tom zápase bez pochyby jako lepší, to se jim nedá určitě upřímně, myslím si, že podali skvělý výkon. OK, Higgy dokončil nějaký plán vývoje, to je super. Každopádně nás tady čeká zápas s Newcastlem, ale mám tady ještě nabídku na... Oni mi nabízejí Žoržíňa. 31 let, 83 týdny, karapcová hodnota už je skoro 50 milionů euro. To je neuvěřitelný, jak on se zlepšil, paráda tohle z A čet hráči, to tu máme? Zdravím, nejsem ty hráče, co by si stěžoval nebo pro že je v klubu nespokojený, ale okno se brzy uzavře a my jsme zatím nepředli žádné hráče, kteří by zkvalitnili náš tým. Dám, že už máme dostatečnou kvalitu, protože si upřímně myslím, že máme. Každopádně pro dnešek to tu ukončím. Zakončili jsme zase na sedmi místě, takže furt se držíme. Uh, možná i v boji o TOP 6, uvidíme jak se objevine, ještě ještě dost zápasu do konce, takže se to dá ještě dost zkazit. Ale když se podíváme do sezony, tak já si dálně myslím, že my už máme většinu těžkých soupeřů za sou. Newcastle, West Brom, Crystal Palace, Fulham, Watford, jo, Manchester United OK, Everton, Leeds, West Ham, Arsenal OK, tak ještě nemáme. Tottenham OK, tak ten závěr ligy bude dost nabitej, ale mezi tím jsou tam takový průměrnější soupeři, každopádně... Jestli se vám tohle video líbilo, nechte tu like, jestli jste tu nový odběr se zvonečkem, protože se blížíme ke 120 odběratelům, bylo by super, kdybychom to překonali, takže za váš odběr budu rád. Ode mě tohle pro naše všechno, takže se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa.